Tak přátelé, nacházíme se na místě činu, tělocvičně, dneska v pozici trenéra, teď se dívejte, jak je křivé, jo. Pravý rameno zdrátovaný ujíždí, zkus to tlačit dolů, zkus to tlačit kdyby pod sebe, ty lopatky k sobě a ramena dolů. No, to je lepší. Zkus to tam trochu jede, ale... Toto no, kdybys to chtěl dát, kdyby ses chtěl vyprsit a dát ty ramena krouževním dolů a ty to takhle udrž dole. No. Ukaž. No, to je možné, no tak to je perfektní skoro až. Dneska jsem se opaloval, do červena. Cvik číslo 2, incline, smith machine, chest press. Incline, smith machine, press. No. Ale nespěchej, domáčkně na vrchu a pomalu dolů. Domáčkně a pomalu dolů. Negativní fázi kontroly, no? To je vončo. To je vončo. No, to je ono. Rameno. Krásné to je. To rameno dole. Máme tady poslední cvik. Nebaví nás to. Jsme v piči, jdem se najíst. Jdem na jídlo. Jak se mi to líbí, to je kvalitní klientela. 4 cviky a dom. Spokojený. Tak to tam pošleš. No tak, čekaj, musíš nám tady říct svoje pocity z tréninku, vole. Pocity z tréninku. Vynikající, pane trenére, byl vynikající. Pumpa neskutečná, hlava v piči. A jdem se na jezd. Hlava v piči. No proč máš hlavu v piči? Ženy. Cože? Ženy. Ženy? Právě ženy. Ženy tě nemůžu rozhodit. Ženy. Dobrý. Choláček. Dobrý den, přátelé. Máme tu další krásný slunečný den. To znamená, že je nejlepší čas. Pro co? Pro uklid. Uklízím tvrdě, jo? Dívejte se. Tvrdě uklízím. Tak, umyl jsem záchod. Kuchyně, no tak kuchyně jako tady už... No, co tady jako... Bábovka. Bábovka s masem dneska na menu. Teď si ho tady svačinku jenom protein. Ale jako tady to skoro bylo až uklízený. Co máme zde? To ani nejde otevřít. Let? Za chvilku ještě by bude čekat střih. Aha. Kratom, nádhera. Akorát teda asi budeme muset jít dolů pro ty židle. Bebl výsek. Pavle. Odkočil jsem kratomu. Že zase budou jako škvára. Prohlášení, Pájo. Hlášení, nachystal jsem všechno, zorganizoval, jako vždy. Všechno šlape jak hodinky a... Počasí. Počasí se umoučí. Dobrý, ne? Já nemám židlu. Tak zase vodě... Ostříhat potřebuji ještě. Ostříháme tě, jo? Vidíš no. To, tak to asi hnedka rovno, ne? To není po tebe. Osobní barber. Ty budeš pak na šuter, tak to bude špatný. Dobrý, já jsem nebo něco říkal. On říká, že jde na 6, ale... Ne, to je totiž, on třeba se má stavě, pak mi píše, že usnu. To podle mě nechci. Pavle, nebo... pocity? Jo, mají, ale nebo to úplně... Hlava celá v ohni, to nám dává, jak se říká. To je nejhorší stříhač, ale. Pane domácí. Těžká dieta. Připravená Olympii. To jsem měl já, Olympii Olomouc. Takhle proudu. Ale mě zaplacení je takhle. Pane domácí. Dobrý den. Jaký je stav? Stav?
Minus. Minus 20. Je to v minusu dneska? A ty paže jsou jako dneska najety. Enormní. Děkuji. Je to svouklé, je to měkké. Ani tvrdé, ale spíš měkké. Je naměklé. Na vajíčník. To bylo slabý, bo. To bylo slabý, Pavle. Šikala. Já nebiju ženy. To se jenom vyprovokoval. Mohlo mě kvíde zbyt. Já nebiju ženy. Pájo, jaký je stav? Můžu vzít tady? Oni je tady furt se tady pošťuchujou, jak nějaká mládež. Ona ani mládí. Nesrovnaná. Já jsem obětí šikany. Jsme mentálně nestabilní žena. Mentálně nestabilní žena. Tomu se říká láska, čistokrevná. Mentálně nestabilní žena. Láska v přímém přenosu, dívejte se. Ostatním nezbývá než tiše. Závidět. Sprite s ledem. To není co. S vodkou. Moniko, co to je? Tam tu buchtu ještě, když je večer. To je růžový tonik s ledem. Je mi ta pocvičení, žádný šampon. Je volčo. Já ale někdy mám úplně chuť pocvičení, třeba když je taková nějaká trošku spocená. Suplementace. O, jaký je dnešní den? Atmosféra je byla hustá. A stolice byla řídka. Jež. Dobrý den, diváci, moji milí. Nacházíme se právě již v novém obytlí Lidlí v Praze. Zde jsem obdržel dárečky od paní domácí, Alečena. Dokonce otvírá k vínu. Podívala se na mě a říká, nevím, jestli to budete pít, že? Říkám, tak dám si na chuť. Všichni to vychválili, je to úžasný byt, úžasná lokace, ale... Byl to malý problém s kávovarem, který se podařilo vyřešit bez pomoci odborníků. Neboli pasoval jsem se sám do odborníka. Trošku jsem tam použil prostě hrubou sílu a jak přede. Jak přede? Dívám se na televizi. Spytuji svědomí. Snažím se svůj vnitřní nějaký... Vyhnat z těla ven,